A teďka v poli hrají Třísková Kateřina, Traflíková Markéta, Chocová Michaela, Strejcová Hronost Petra, Boráčková Helena, Krsová Nela, Routová Veronika, Živná Nela, Kovaříková Kateřina. Potlesk! A za Sokol Bakov hraje brankářka Domat Barbora a kapitánka je Vančurová Barbora a v poli hrají Adamová Gabriela, Veselá Veronika, Benešová Kateřina, Krejčí Veronika, Gregrová Štěpánka, Syrová Veronika, Sedláčková Tereza, Těšitelová Veronika, Demeterová Kateřina a Janouchová Veronika. Potlesk! Zápas začal. Krsová Nela, bohužel do břevna. Michaelka bohužel do průrazu šla. Nařídil šestká hod. Řídí a brankářka chytila. Rozhodčí nařídil trestný hod a jde ho střílet. Vančurová Bára. Thank you.
jsou taky nějaké vyznamenání. Jo, určitě. Metal. Ze železa. Přitáhne tě k zemi. No, tak nějak. Opaluješ, jako. A i zítra se to může opalovat. A i, no, asi jo. Ať tam něco do toho kecá. Říkal. Ne, už ne. Thank you.
Ludzko! Potom ti to řeknu. Ne ty. Ale on nemá mobil u sebe. Thank you.
Tak začíná druhý poločas Břeštice proti Bakovu. Za stavu 11-5. Na 11-7 snižuje hráčka číslo 7 Vančurová Barbora. Děkuji. Ale je. Na 12-6 zvyšuje hráčka přes číslo 33 Kovaříková Kateřina. A 12-7 opravuje.
Na 13 sedm zvyšuje hráčka číslo 32, Živná Michaela. Na 14-7 zvyšuje hráčka Přešnic číslo 33, Kovaříková Kateřina. Nás 8 snižuje hráčka Baková, číslo 8, Těšitelová Veronika. A stav se opět mění. Hráčka Přeštic z číslo 32, Živná Michaela, zvyšuje na 15-8. A 16-8 zvyšuje hráčka Přeštic číslo 27, Voráčková Helena. Paní, ti udaš, paní.
19-8 zvyšuje hráčka. 16-8. 17-8 zvyšuje hráčka Přeštic s číslem 27 Voráčková Helena. Na 18-8 zvyšuje hráčka Přeštic s číslem 30 a to je Krsová Nela. Na 19-8 zvyšuje vedení Přeštic hráčka číslo 27 Voráčková Helena. Devátou branku Sokola Bako střílí hráčka číslo 8, to je Těšitelová Veronika a snižuje na 19-9.
20. branku družstva Přeštic střílí opět hráčka 27, Boráčková Helena. Zvyšuje stav na 29. Na 21-9 zvyšuje vedení Přeštic hráčka číslo 32 Živná Michála. Někdo nám zvýšil družstva Přeštic na 22-9. Hráčka číslo 30. Takže hráčka 30 byla Krclová Nela. Na 23-9 zvyšuje hráčka 30 Krsová Nela.
24. branku Přeštic střílí hráčka číslo 33 Kovaříková Kateřina. Stav utkání 23-9. 24-9. Pokud nám to pan rozhodčí potvrdí, tak to skončilo 24-9.